Odhalíme některé překvapivé skutečnosti provázející legendu. Tajemství, která byla téměř 100 let ukryta na dně Atlantiku. Rozluštíme záhady, které byly dlouho považovány za nevysvětlitelné. Budeme cestovat zpátky v čase. Pravda může vyjít najevo. Česká televize uvádí americký dokument Titanic – odhalená tajemství. Jsem Bernard Hill. Ve filmu Titanic Jamese Camerona jsem hrál kapitána. Byla to krásná role, ale čím víc jsem se o té lodi dozvídal, tím intenzivněji jsem jí byl fascinován. Když se potopila, zanechala za sebou celou řadu nezodpovězených otázek. Více než 75 let, kdy ležel Titanic na dně Atlantiku v hloubce 4 kilometrů, záhad jenom přibývalo. Avšak odvážný průzkum jeho vraku nakonec vynesl na povrch nové skutečnosti. Titanic, jako kdyby mluvil ze záhrobí, vydal nové, závažné a hmatatelné důkazy, které upravily historii. Není to žádný romantický příběh, budeme mluvit o chamtivosti, korupci, lži, zbabělosti i o tom, co někteří nazývají zabitím z nedbalosti. Byla to největší loď na světě a triumf techniky nad přírodou. Ale zlověstná znamení a zlé předtuchy jakoby předznamenávaly neštěstí. Můj otec měl ošklivý sen, než jsme vypluli, ale mé matce o něm neřekl. Je možné, že chamtivý a mocný muž, na němž ležela zodpovědnost, upřednostnil svůj zisk před bezpečností cestujících, čímž odsoudil 1500 pasažérů k předčasné smrti? Loď byla navržena tak, aby mohla nést 64 záchranných člunů, jenže oni tam chtěli mít hezčí výhled. Proto jejich počet snížili na 16. A teď Titanic sám prolomil desetiletí trvající mlčení. Vydá jeho vrak důkaz o trestuhodné nedbalosti, vedoucí k tak obrovským ztrátám na životě? Viděla jsem, jak se loď potápí, slyšela jsem křik tonoucích. Nebylo oficiální vyšetřování skandální fraškou největším krytím zločinu ve své době? Proč se Titanic doopravdy potopil? Stál za tragédií smůlou provázený kapitán, který poškodil už sesterskou loď Titanicu Olympic při manévrování v přístavu? Nebo ředitel společnosti, který riskoval bezpečnost kvůli slávě? Nebo snad nová, avšak nevyzkoušená technologie? Nebo to celé byl švindl, obrovský nevydařený pojišťovací podvod? Chtěli, aby se ta loď potopila. Nemyslím si, že chtěli připravit o život všechny ty lidi, ačkoliv si s tím hlavu příliš nelámali. Konečně můžeme dlouho kladené otázky zodpovědět. Naše vlastní pátrání rozhodli spor o tom, jestli kapitán Smith ignoroval kroky, které by mohly loď zachránit. Kdyby nechal vodotěsné přepážky otevřené, mohla by se loď udržet na hladině déle. Tenhle pohled na události možná ještě neznáte. Jde o verzi zbavenou většiny záhad, lží a mystifikací, které katastrofu celé desetiletí obklopovaly. Tenhle příběh vypráví loď sama. Když byl její vrak nakonec přece jen objeven, mohla nám nabídnout překvapivou pravdu o svých nejtajnějších a dlouho střežených tajemstvích. Titanic uchvátil celý svět hned na začátku. Ve věku smělého technického pokroku, letadla, automobily, mrakodrapy. Nic nevyčnívalo tak, jako Titanic. Nebyla to jen největší dosud postavená loď. Měla být také nepotopitelná. Skrotili jsme samotný oceán. Nebo jsme si to jen mysleli. To, že skončí svou jedinou plavbu jako monstrózní kovová rakev na dně moře, se zdálo nemožné. Ale během 5 krátkých dnů se osud Titanicu naplnil. Píše se 10. duben roku 1912. Rozjázané publikum bylo svědkem vyplutí největší lodi na světě. Mezi pasažéry nebyli jen pohádkově bohatí lidé, jako například Astor nebo Guggenheim, ale také chudí imigranti, kteří snili o novém světě. Rozhodli jsme se všechno prodat, odjet do Ameriky a otevřít si v Seattlu hotel. Edith Heismanová patřila mezi ty, kteří zkázu Titanicu přežili. 15. dubna byla svědkem, jak zahynuli 2/3 pasažérů, kteří se s ní nalodili, včetně několika těch, s nimiž se na lodi seznámila. Avšak tragédie Titanicu nezastěňuje její vzpomínky na chvíli, kdy tento skvělý záoceánský parník spatřila poprvé. Stála jsem tam a dívala se na tu obrovskou loď. Byla velmi vysoká a já si myslela, pro pána. Byla jako plovoucí palác. Byla to opravdu ta nejkrásnější loď, jakou jsem kdy viděla.
Titanic představoval vrchol v námořní dopravě. Byl největší, nastolil nové standardy stylu, komfortu a elegance. Byl nepřekonatelný. Spoustu let jsme se plavili přes oceán ve všech možných vratkých a chatrných dřevěných skořápkách. Lidé vyplouvali ze Španělska do Nového světa a jejich šance na doplutí byla 50/50. A potřebovali k tomu několik opravdu krušných měsíců. Severní Atlantik, který byl kdysi hřbitovem plavidel, se zcela změnil. Pro nákladní lodi se stal dopravní tepnou s mnoha pravidelnými lodními trasami. Pro záoceánské parníky to bylo kolbiště, na kterém spolu soupeřili nejzámožnější muži světa o slávu a bohatství. Konkurence byla nelítostná, avšak Bruce Ismay byl ještě nelítostnější. Bruce Ismay byl velmi chamtivý ředitel společnosti White Star Lines. Kdyby získal dominující postavení v zaoceánské přepravě, mohl by vydělat spoustu peněz. Protože v sázce byly miliony, Ismay začal realizovat neuvěřitelný plán své nadvlády nad vlnami. V roce 1908 začala armáda irských dělníků pracovat na jeho ambiciozní vizi. Zcela nové generaci osobních lodí. Dosud největší a nejluxusnější parníky se měly stát zbraní, kterou potřeboval k tomu, aby získal lví podíl na osobní přepravě mezi Evropou a Amerikou. Během 2 let byl na vodu spuštěn Olympic, největší loď, jakou kdy svět spatřil. Ale Ismay chtěl víc. Loděnice začaly pracovat na stavbě plavidla, kterým by svého cíle dosáhl, na Titaniku. Ke stavbě bylo potřeba velkého množství dělníků. Zvlášť, když vidíte, jakým způsobem se tenkrát stavělo. Vždycky jsem se divil tomu, jak to dokázali zvládnout s tehdejším vybavením, když to porovnáme s možnostmi, jaké máme dnes. 14 000 mužů pracovalo dnem i nocí, aby byla loď připravena ke spuštění na moře. Tou dobou už byla natolik proslulá, že se přišlo podívat 100 000 lidí, jak elegantně sklouzne do vody. Byl mezi nimi i úžasný malý chlapec, který se později stal filmovým producentem a své vzpomínky zachytil ve filmu Nezapomenutelná noc. Byl jsem malej kluk, bylo mi 6 let. Koukal jsem se z mola na tu obrovskou loď, která se vypínala nade mnou. Pak z ničeho nic začala sjíždět do moře. A mně se zdálo, jako bychom ujížděli my, a ne ta loď. Nikdy na to nezapomenu. Udělalo to na mě obrovský dojem. Všechno, co se týkalo Titaniku, bylo úžasné. Jeho velikostí počínaje. Loď byla dlouhá téměř 280 metrů, což odpovídá zhruba 4 městským blokům. 67 metrů vysoká. Jen samotná kotva vážila 15 tun. Celé jmění bylo vynaloženo na její luxusní a elegantní interiér. I když se mnozí domnívali, že ty peníze mohly být investovány lépe. Prý se neohlíželi na náklady, ale ohlíželi. Právě kvůli tomu, že loď měla jen 3 šrouby, byla těžkopádná a špatně ovladatelná. Tehdejší menší rychlé parníky měly 4 lodní šrouby. Titanic však jen 3, což se považovalo za technický pokrok. Tato technologie měla bohužel skrytou vadu, která, jak se ukázalo, hrála hlavní roli při oné zkáze. Bylo těžké tuto obrovskou loď zastavit. Navíc jen pomalu měnila směr plavby. Ale pro úžaslé pasažéry, jako byla malá Eva Hartová, se na velkoleposti parníku nic neměnilo. Když zavřu oči, tak vidím Titanic i teď. Dnes už zemřelé Evě Hartové, stejně jako stovkám ostatních, změnil osud v podobě hornické stávky celý život. Měli jsme rezervované lístky na Filadelfii, jenže vypukla stávka horníků a ta loď vyplout nemohla. Byli jsme přeřazeni na Titanic. Všichni si mysleli, že je to obrovské štěstí. Bylo to ale jinak. Byl to bravurní tah Bruce Ismaye. Když stávka vypukla, konkurenční parníky neměli palivo. Ismay povolal svou flotilu do přístavu a hodně sázel právě na svůj nový Titanic. Byl nedostatek paliva. Hodně zaoceánských parníků stálo v přístavech a jejich pasažéři byli přesunuti na Titanic. Když se chtěl někdo dostat do Ameriky, měl jedinou možnost. Jen tato loď měla dostatek paliva, aby tam doplula. Palubní lístky šly na dračku.
Na palubě bylo mnoho slavných a také velmi bohatých lidí. Seznam pasažérů první třídy byl plný osobností. Luxusní horní paluby Titaniku byly doménou mocných, kteří byli povzneseni nad nějaký ten skandál. Uhlobaron Benjamin Guggenheim se chlubil svou milenkou, zatímco plul ke své ženě. Nejbohatší pasažér John Jacob Astor cestoval se svou těhotnou 19letou nevěstou. Astor sebou vzal i svou přítelkyni Margaret Molly Brownovou, neomalenou milionářku, která zbohatla na denverském zlatu a probojovávala si cestu vzhůru na společenském žebříčku. Nechtěla se plavit přímo na Titaniku. Byla to prostě loď, která byla momentálně k dispozici a její přátelé Astorovi ji vyzvali, ať se k ním připojí, že to bude stát za to. Myslím, že na té lodi plul každý, kdo tehdy něco znamenal. Ale hluboko pod nejlepšími palubami první třídy, až u nákladového prostoru, vřel pověstný tavící kotel s měsící národností. Víc než polovina pasažérů cestovala ve třetí třídě v přeplněných kajutách v takzvaném mezipalubí. O třetí třídě se nikdy moc nemluvilo. Jednalo se většinou o imigranty. Ti neměli přístup na paluby první ani druhé třídy. Nikdo je neviděl, nikdo o nich nevěděl. Polovina zisku pocházela právě od nich. White Star Line vydělávala právě na nich, na pasažérech třetí třídy. Šlo o největší počet lidí, kteří však zabírali nejmenší prostor. Titanic byl v skutku plovoucím Ellis Islandem, ostrovem v New Yorku s proslulou sochou svobody, kterým při svém příjezdu procházeli všichni imigranti. Palubní lístek k novému životu stál pouze $35, což je dnešních 650. Obrovský rozdíl oproti první třídě, která stála $3300, tedy $60 000 v dnešní americké měně. Americký milionář George Vanderbilt a jeho žena si mohli cestu snadno dovolit, ale den před vyplutím rezervaci telefonicky zrušili, poté, co jeho matka měla zlou předtuchu. Lidé tvrdili, že zlověstná znamení provázela Titanic od samého počátku. V irských loděnicích si katoličtí dělníci s hrůzou šeptali o výrobním čísle na obrovském lodním trupu. 40, 60, 63. V zrcadlově obráceném odraze na vodě to vypadalo jako dvě slova no pope, tedy něco jako papež neexistuje. Byla ta loď prokletá? Přinejmenším jeden známý pasažér, který se v den plavby nalodil, měl zlou předtuchu. Měla jsem pocit, že něco visí ve vzduchu, protože moje matka byla velmi nervózní. Přestože Eva Hartová byla velmi malá, bude si navždy pamatovat matčin strach a to, jak se její otec snažil uklidňovat. Dal jí ruce okolo ramen, vidím to docela zřetelně, a řekl: neboj, miláčku, tahle loď je nepotopitelná. A ona řekla: to je ale tvrzení proti Pánu Bohu, právě proto se bojím. Nejúžasnější předzvěst katastrofy ovšem zosobňuje román, který předvídá neštěstí 10 let předtím, než byl Titanic vůbec postaven. Jmenuje se Marnost a napsal ho v roce 1898 Morgan Robertson. Pojednává o obrovské nové lodi jménem Titán, která při své první plavbě z Anglie do New Yorku narazí do ledovce a potopí se na skoro tomtéž místě, kde o 14 let později klesne ke dnu Titanic. Rozměry Titánu, jeho maximální rychlost a počet záchranných člunů a pasažérů na palubě se nápadně shoduje s Titanicem. V knize Marnost je také správně předpovězeno, kterou stranu lodi ledovec zasáhne. Neštěstí předcházely další události. Titanic byl obrovským úspěchem Bruce Ismaye. Alespoň on o tom byl přesvědčen. Avšak jeho touha po slávě byla neukojitelná a v jejím zájmu mohl vydat na moři příkazy, které ho připravili o celé jeho impérium a odsoudili 1500 pasažérů ke strašlivé smrti. Pravé poledne. Čas vyplutí. Odplouvající Titanic sledovali 10 000 jásajících lidí, aniž tušili, že hned v zápětí mu nastanou perné chvíle. Kapitán lodi Edward J. Smith nařídil strojovně vyšší výkon, aby loď předvedl přihlížejícím divákům, jak se patří.
Mnozí měli za to, že až příliš velký výkon. Titanic proplouval přístavem a svými obrovskými vrtulemi vytvářel nebezpečný podtlak. Už v prvních minutách plavby vystavil kapitán Smith loď nebezpečí. Ukotvený parník New York byl vtažen do brázdy z čeřelné vody za Titanicem. Kotevní lana se přetrhla jako provázek od dětského draka. V zápětí se schylovalo ke strážce obou lodí. Edith Heismanová a její otec to s hrůzou sledovali. Vypadalo to, že už New York do Titaniku musí narazit. Můj otec prohlásil, že je to zlé znamení. V poslední možnou chvíli proud vody z Titaniku New York odstrčil a jen tak se podařilo zabránit potupné a nákladné srážce. Smithova šéfa Bruce Ismaye to příliš nerozveselilo. Byl to zlověstný případ déjà vu. Před pouhými 7 měsíci se při podobné nehodě srazila sesterská loď Titaniku Olympic s britským vojenským křižníkem Hawke, což způsobilo vážné poškození obou lodí. A na velitelském můstku Olympiku byl právě Smith. Podle vládní vyšetřovací komise mohl za nehodu právě on. Přesto mu Ismay svěřil i kormidlo Titaniku. Smith se prý pro tuto roli očividně hodil. Připadal mi jako Noé. Měl bílý plnovous a velmi dobrou pověst, jak u společnosti, tak mezi důstojníky a posádkou. U pasažérů byl oblíben. Jeho noblesní přítomnost splňovala představu, jakou si lidé o kapitánovi na vlnách severního Atlantiku vytvořili. Měla to být Smithova poslední plavba před odchodem na odpočinek. On sám doufal, že proběhne hladce. Avšak v podpalubí, v samém nitru obrovského parníku, už byl zažehnut sud se střelným prachem. Bylo to ve skladišti uhlí číslo 5. V haldách třesoucího se uhlí nejspíš přeskočila jiskra. Došlo k samovznicení. Začalo to doutnat. Přišlo se na to, až když už loď byla na moři a tou dobou už to mohlo doutnat několik dní, to nevíme přesně. Topičům trvalo 3 namáhavé dny, než lodní sklad vyklidili a oheň uhasili. Kapitán Smith nařídil konstruktorovi lodi Thomasi Andrewsovi, aby prozkoumal škody. Obával se, že silný žár mohl oslabit ocel a poškodit vodotěsné přepážky. Nikdo, kromě posádky, o požáru na lodi nevěděl. Korzující pasažéři si užívali svou životní plavbu. Láska jenom kvetla. Jakmile nad touto velkolepou lodí poprvé zapadlo slunce, cestující se přesunuli do opulentních jídelen. Jedním z tématů hovoru byl náhlý a prudký pokles teploty. Když se dospělí začali oddávat neřestem v podobě drahého alkoholu a tabáku, rodiny s dětmi se chystaly do postelí. Matka Evy Hartové se ve své kajutě pořád nemohla zbavit podivné úzkosti. V 10 hodin večer přišli na hlídku do strážního koše Frederick Fleet a Reginald Lee. Podmínky nebyly příznivé. Byla temná noc, měsíc nesvítil a oceán byl naprosto klidný. Kvůli tomu bylo obtížné rozeznávat detaily na obzoru. Teplota klesla na bod mrazu, ale ve strážním koši 2 muži usilovně vyhlíželi do prostoru. První varování před ledovci dostali operátoři Marconiho telegrafu ještě v dosahu pevniny a předali je na můstek. Teď byli ale zaplaveni telegramy, které si objednávali bohatí pasažéři a jen stěží si mohli všimnout dalších varování před ledovci. Většina těchto varovných zpráv se na můstek vůbec nedostala. Kapitán Smith předal jednu z nich svému šéfovi Brucey Ismayovi. Pak Titanic neočekávaně nabral jihozápadní kurz a zvýšil rychlost. Proč? Kdo ve skutečnosti velel? Smith nebo Ismay? Nebyl on ve skutečnosti kapitánovým nadřízeným, který tu rozkazoval? Kdo velel, když se loď blížila nebezpečnou rychlostí k ledovcovému poli? Jeden z těch, co přežili, dává vinu přímo Ismayovi.
Nějaký svědek ho slyšel, jak říká kapitánu Smithovi, že chce, aby Titanic doplul v lepším čase než Olympic, jeho sesterská loď, při své první plavbě o 2 roky dřív. Chtěl, aby každá z nových lodí byla ještě lepší než ty předchozí. Titanic však už šanci překonat rekord Olympiku nedostal. Loď se už rána nedočkala. Je možné, že Ismay po Smithovi žádal příliš mnoho. Bylo jeho úkolem dostat cestující bezpečně do New Yorku, nebo vzbudit zájem veřejného mínění o Ismaye a společnost White Star? Parník se bez ohledu na varování před ledovci řítí plnou rychlostí vstříc záhuby. Tvrzení, že Titanic je nepotopitelný, nebyl jen reklamní trik. Loď měla revoluční konstrukci. Podpalubí bylo rozděleno vodotěsnými přepážkami, jak můžete vidět na tomto detailním modelu. Kdyby se do jedné vodotěsné komory dostala voda, naplnila by pouze ji a nemohla by zaplavit celou loď a potopit ji. Je to skvělý nápad, teoreticky. Ovšem, když voda vnikne do několika vodotěsných komor najednou, loď se stejně potopí. 11:30. Nedělní noc 14. dubna. Skoro všichni spí. Pasažérky Edith Heismanová a Eva Hartová rovněž. V kuřáckém salonku se hrají karty. Telegrafisté nepřetržitě pokračují v komunikaci s pevninou, avšak varování před ledovci z ostatních lodí nikdo na můstek nepředává. Hlídka ve strážním koši Fleet Ali napíná oči do tmavé a chladné noci. U kormidla měl důstojník Murdoch přesné rozkazy. Udržovat rychlost Titaniku na riskantních 22,5 uzlech ve vodách tak nebezpečných, že některá ostatní plavidla na noc raději zastavila. 11:37 v noci. Pozorovatel Frederick Fleet si ve tmě něčeho všimne. Je to ledovec. První důstojník Murdoch ani chvíli nemeškal, aby provedl úhybný manévr. Nařídil zpětný chod motorů a kormidlo nechal stočit prudce doleva. Bohužel kvůli novému pohonnému systému s pouze 3 lodními šrouby v kombinaci s nedostatečně velkým kormidlem se loď nedokázala při zpětném chodu stočit dost rychle. Posádka s hrůzou sledovala, jak se pravobok obří lodi párá o ledovec. Edith Heismanová, stejně jako většina z 1300 pasažérů, noční náraz ani nezaregistrovala. Můj otec se šel podívat na palubu, jestli se něco děje. A pak prohlásil, nic to není, jenom jsme narazili do ledovce. Během chvilky se na můstku objevil kapitán Smith a pokusil se o nouzový manévr. O co přesně mělo jít, zůstává tajemstvím. Smith se snažil s lodí manévrovat, ale nevíme, o co mu šlo. Snažil se snad dát zpětný chod, aby snížil množství vody, která proudila dovnitř. Snažil se nějakým způsobem vymanévrovat. Co měl v úmyslu, není jasné. Smith znovu povolal konstruktora lodě Thomase Andrewse, aby zjistil rozsah poškození. Andrews šel do podpalubí a prohlédl zaplavující se komory. Abychom zjistili, co viděl, použili jsme průhledný model Titaniku. Ledovec poškodil trup lodi pod čarou ponoru v délce 60 metrů. 5 vodotěsných komor nabíralo vodu, včetně kotelny číslo 5, která už byla poškozena požárem. Mořská voda proudila do lodi neuvěřitelnou rychlostí 400 tun za minutu. Ještě než udeřila půlnoc, lidé ve spodních palubách v přední části lodi byli už mrtví nebo se topili. Andrews Smithovi sdělil, že za 1,5 hodiny klesne loď na dno oceánu a protože měl zisk přednost před bezpečností, množství záchranných člunů na lodi mohlo pobrat necelou polovinu cestujících. Loď byla navržena tak, aby mohla nést 64 záchranných člunů, jenže oni tam chtěli mít víc pasažérů, větší luxus a hezčí výhled, proto jejich počet snížili na 16. Pak se ještě po mnoha diskuzích rozhodli vrátit zpátky 4 skládací čluny. Ismayův sen se zhroutil. 2200 lidí bylo lapeno do osidel jeho ješitnosti a chamtivosti.
Těsně po půlnoci byli probouzeni úžaslí pasažéři první třídy. Měli si obléknout záchranné vesty a dostavit se na palubu z čluny. Mnozí stále ještě pochybovali, že jim hrozí skutečné nebezpečí. 10 minut po půlnoci kapitán Smith přikázal telegrafistům, aby vysílali nouzový signál. První odpověděl Frankfurt, německý tanker, který plul poblíž. Avšak Frankfurt používal konkurenční telegrafický systém a operátoři na Titaniku, kteří stále ještě nevěřili, že se loď potápí, nechtěli prosit o pomoc konkurenci. Německý telegrafista dostal z Titaniku odpověď YAAF, což byl kód pro neotravuj si blázen. 12:25. Parníku zbývají necelé 2 hodiny. Je hořkou ironií, že první záchranné čluny byly spuštěny za asistence Bruce Ismay. 12:45. Telegrafisté konečně dostali signál ze spřátelené lodi Carpathie, která používala Marconiho systém. Byla od místa neštěstí skoro 90 kilometrů daleko a připlout by jí trvalo celé 4 hodiny. Tou dobou už by bylo po všem. Ale na blízku byla jiná pomoc. Stála jsem na palubě a mluvila se svým otcem. Najednou jsem spatřila světla a řekla, že vidím nějakou loď. Světla za chvíli zmizela. Několik členů posádky loď také spatřilo. Kapitán Smith nechal vystřelovat bílé světlice každých 5 minut. Tou lodí poblíž byla Californien. Její kapitán Stanley Lord na noc kvůli nebezpečným ledovým polím vypnul motory. Ani Lordovi telegrafisté přes noc nepracovali. Californien zřejmě viděla nějakou loď, na níž vystřelovali světlice, ale měli za to, že se vzdaluje. Bílý signál na moři doslova znamená držte se ode mě dál, nemůžu se vám vyhnout. A námořní příručky důstojníkům konajícím službu jasně říkají, pokud signálu nerozumíte, je nejlepší se lodi vyhnout. Lord své posádce řekl, aby loď nadále sledovali a vrátil se do své kajuty. Světla svítila, hrála hudba a všude byli lidé. Ale můj otec šel přímo ke člunu a řekl, teď zůstaň tady a nenech se od nikoho odstrčit. Editin otec jednal instinktivně. Většina pasažérů si vážnost okamžiku neuvědomovala, pokud neměli tu smůlu, že byli ve spodních palubách. Stovky imigrantů, kteří cestovali v podpalubí na přídi, se snažili před stoupající vodou utéct. Avšak železné mříže, které je oddělovaly od cestujících z vyšších tříd, je držely ve smrtelné pasti. Mezi zoufalými pasažéry 3. třídy byla Minnie Cootsová a její 2 děti. V podstatě se v útrobách ztratila a skončila u zamčených dveří. Cestu na palubu nemohla vůbec najít. Avšak měla výhodu. Mluvila anglicky. To stovky pasažérů 3. třídy neuměli. Chytila prvního člena posádky, na kterého narazila. On jí nejen vysvětlil, jak se dostat nahoru, ale také jí obstaral záchrannou vestu. Myslím, že jí dal svou vlastní a řekl jí, odteď si mě budete pamatovat. Toho člena posádky už nikdy neviděla. Poslední minuty existence Titaniku nastaly. Jeho první plavba se chýlila ke konci. Avšak pro pasažéry to nejhorší teprve začalo. Mnohým z nich na horních palubách Titaniku, kteří byli daleko od zmatku a stoupající vody v podpalubí, chvíli trvalo, než uvěřili, že je to opravdu vážné. Přece to byl nepotopitelný Titanic, ale jakmile si to uvědomili, zjistili, že jejich problém nespočíval v tom, že jsou na potápějící se lodi, ale v tom, jak se z ní dostat. Na záchranných člunech bylo něco málo přes 1100 míst. Pro víc než 2200 lidí. Přednost měly ženy a děti z 1. třídy a ženy a děti ze všech tříd šly před muži. Uprostřed toho zmatku se mnoho lidí ztratilo svým nejbližším. Můj otec se otočil, kouřil doutník a řekl nám s matkou nashledanou v New Yorku. Tak se s námi rozloučil, už jsme ho nikdy neviděli. Když už byla většina záchranných člunů na vodě, lidé, kteří zůstali na palubě, už zcela jistě věděli, kam s nimi Titanic míří. A nebylo to do nového světa. Náhle se příď Titaniku začala sesouvat do hlubin.
Má se za to, že přepážka 5, která byla poškozena při požáru uhlí, se protrhla. Zbývaly poslední 4 záchranné čluny a stále víc než 1600 lidí na palubě. Vypukla panika. Rozpoutalo se davové šílenství. Důstojník Lowe vytáhl pistoli a 2krát vystřelil do vzduchu. Vystřelil z pistole podél boku lodi, aby je vystrašil, aby ukázal, že to myslí vážně. Hranice mezi zoufalstvím a zbabělostí se začínala stírat. Došlo minimálně k jednomu doloženému případu, kdy se někdo přestrojil za ženu, aby se snáze dostal z lodi. Jak o tom svědčila jedna matka, děti se stávaly prostředkem k záchraně. Někdo jí sebral dítě, doslova jí ho vyrval z náručí a ztratil se v davu. Jistě spoléhal na to, že ho použije jako vstupenku na záchranný člun nebo aspoň na horní palubu. 2 hodiny ráno. Loď se během 20 minut potopí. Její záď se začíná zvedat z vody, jak přední paluba A klesla pod hladinu. Tím se do lodi valí další desítky tisíc tun vody. Do strašlivého křiku a paniky zaznívaly uklidňující tóny lodního orchestru. Život hudebníků samotných by se už dal měřit na minuty. Celou tu dobu hráli. Nejspíš, aby lidem zvedli náladu. Na palubě z čluny se naposledy setkali 2 lidé, kteří byli za všechno odpovědní. Každý z nich nastoupil jinou cestu, jak toho dne, tak i v historii. Věčný oportunista Bruce Ismay zaujal prázdné místo pro člena posádky na jednom ze 2 posledních záchranných člunů. Kapitán Smith zůstal na své lodi, aby spolu s 1500 lidmi zakrátko zemřel. 2:15 ráno. Příď Titaniku byla hluboko pod vodou, zatímco záď trčela nad hladinou. Pasažéři na palubě se zuby nehty drželi, čeho mohli, protože paluby byly nakloněné na víc než 80 stupňů. Záď Titaniku se stala jediným útočištěm pro víc než 1000 nešťastníků. Loď už se potápěla 2 hodiny a 35 minut, ale teď se její konec přiblížil. 2:17. Zhasla světla. Velký a slavný Titanic klesl ještě hlouběji do vody a v této fázi se rozlomil na polovinu. Když se voda dostala k parním kotlům, došlo k hroznému výbuchu a lidé příšerně křičeli. Lodní pekař Charles Joffin se připravil na svůj konec jediným možným způsobem, který znal. Vypil celou láhev whisky. Měl na sobě záchrannou vestu. Po šikmé palubě se vyšplhal až na záď. Posadil se na zábradlí a rukou se chytnul za vlajkovou žeď. Když šla loď ke dnu, sjel s ní jako výtahem dolů a pustil se až na hladině. Přitom si ani nenamočil hlavu. Alkohol mu možná pomohl zvládnout stres. Vytažen do člunu byl naštěstí včas. Většina těch, co skončili ve vodě, takové štěstí neměla. Baxton Graham vzpomíná na příběh 2 mužů, kteří se v Atlantiku dělili o plovoucí židli z paluby. Jeden přežil, druhý ne. Ten pasažér, který už byl na konci svých sil a jehož život se očividně chýlil ke konci, měl potřebu něco pronést a tak řekl, to je ale noc, to je ale noc. A pak zmizel. And then the man drifted away. Mnozí si počínali tváří v tvář smrti docela odvážně. Benjamin Guggenheim si sundal záchrannou vestu, oblékl si společenský večerní oblek. Přitom řekl, že jestliže už má odejít, tak jako gentleman. Byla to symfonie smrti, křiku v temné noci a hrůzy na otevřeném moři. Příběh pokračuje. Tajemství zkázy Titaniku vycházejí najevo.
Ani na okamžik jsem nezavřela oči, byla jsem tou hrůzou naprosto fascinována. Všechno jsem sledovala a viděla jsem, jak se loď potápí. Slyšela jsem hrozný křik tonoucích lidí, byl to ten nejhorší zvuk, jaký si můžete představit. Evě Hartové tak začala noční můra, která jí pronásledovala celý život. Ona a dalších 705 zachráněných patřilo mezi ty zdánlivě šťastnější. Museli však přihlížet a poslouchat, jak 1500 lidí pomalu umírá v ledové vodě. Nad hladinou se rozléhal příšerný křik 1500 mrznoucích a umírajících lidí. Někdo to přirovnal ke zvuku, který vydávají sarančata za letní noci. Tento nářek pronásledoval i Bruce Ismaye až do posledního dne jeho života. Když seděl na malém záchranném člunu v severním Atlantiku, jeho loď, jeho sen pohltilo moře. Zatímco Ismay seděl uvězněn uprostřed pekla, které sám rozpoutal, jiní ze sebe vydali to nejlepší. Molly Brownová šla příkladem. Chopila se vesel. Přiměla ženy, aby se střídali při veslování a tak se zahřáli, protože tu noc byla velká zima. A všem na člunu dodávala naději. Nemohla však zapomenout na ty méně šťastné, na ženy z 3. třídy, které se museli dívat, jak jejich muži umírají. Věděla, že pro pasažérky z 3. třídy bylo velmi nespravedlivé, že ztratili své chlebodárce. Jenom pár mužů z 3. třídy přežilo. Ale ti, kteří získali místo na záchranných člunech, stejně neměli klid. Byla pomoc na cestě? A kdy přijde? A co když se jeden z člunů převrhne? Ani místo v záchranném člunu přežití negarantovalo. 3 muži vylezli z ledové vody do jednoho ze skládacích člunů. Avšak ve studené vodě byli příliš dlouho a během noci zemřeli na podchlazení. Člun nesla voda ještě 300 kilometrů, než byla jejich těla o měsíc později nalezena. Moře bylo velmi klidné, avšak velmi, velmi chladné. A když se začalo rozednívat, nad hladinou jsme viděli pouze obrovský ledovec. To bylo všechno. Nevěřili byste, že tam byla obrovská loď. Lidé ve člunech za svítání zjistili, že jsou obklopeni ledovci. Celou noc se snažili veslovat co nejdál od stovek plovoucích mrtvol. Carpathia dorazila za úsvitu. Molly Brownová nařídila veslařům na svém záchranném člunu, aby k ní okamžitě zamířili. Když jeden člen posádky namítnul, že by se nejdřív měli vylovit mrtví, Molly mu pohrozila vyhozením přes palubu. Je úžasné, jaký klid uměla moje prababička během záchranných akcí zachovat. Cestovala sama a tudíž o nikoho neměla starost. Na palubě lodi Carpathia, která je zachránila, strávila spousta lidí prvních 5 nebo 6 hodin hledáním svých blízkých. Ve zmatku, který tu noc vypukl, se většina dětí svým matkám ztratila. Eva Hartová si pamatuje, jak ji na palubu Carpathie vyzvedli v nákladové síti. Spustili sítě dolů, ale nákladem jsme tenkrát byli my děti. Ale nebylo to jednoduché, protože oka v sítích byla dost velká. Bylo to docela strašlivé vznášet se takhle nad oceánem. Strašně jsem se bála. Žena, které někdo vytrhl dítě během evakuace, stála na palubě Carpathie zoufalá a smutná. V tom uslyšela dětský pláč. Byl to její syn. Svého syna podle pláče ihned poznala, ale ten člověk jí dítě nechtěl vrátit. Dokonce musel zasáhnout kapitán. Dokázala, že je to její syn, protože mohla popsat jeho mateřské znaménko. Když chlapce prohlédli, důkaz našli. Avšak ztráty mnohokrát převýšily šťastná shledání. Edmonda a Michaela Navrátilových, kterým byli 2 a 3 roky, unesl jejich otec od matky, která je měla v opatrování. Na Titanic se nalodil pod jménem Hoffman. Své syny svěřil nějakým lidem v záchranném člunu a požádal je, aby se o ně postarali. Sám na lodi zahynul. Děti přistály v New Yorku, ale nikdo tam na tyhle Hoffmanovy kluky nemohl čekat. Nikdo nevěděl, kdo jsou, a tak se proslavili jako sirotci z Titaniku. Nakonec se vše dohledalo a chlapci se vrátili ke své matce do Francie.
O víc než 80 let později našel starší z nich hrob svého otce v Halifaxu v Novém Skotsku. Položil ruku na náhrobek. Když se otočil, měl popelavě bledou tvář a řekl: pamatuju se, jak nám s bratrem otec zpíval Chopinovu ukolébavku. Každý večer před spaním. Když jsem položil ruku na otcův náhrobek, slyšel jsem anděly, jak zpívají tutéž skladbu. Celého světa se zmocnil žal i zloba. To byl počátek po desetiletí trvajících vášnivých debat. Cestující třetí třídy byli drženi v podpalubí, o tom není žádných pochyb. Zkáza Titaniku šokovala všechny. Šlo o největší ztrátu lidských životů v historii námořní plavby. Navíc mezi oběťmi byla také řada slavných osobností. Bylo to, jako kdyby dnes havarovalo letadlo plné hollywoodských hvězd. Hledal se viník, avšak pátrání se ztrácelo v politické mlžení a důkazy nyní leží na dně moře. Zprávy o potopení lodi přinesl tisk ohromené a nevěřící veřejnosti hned druhý den ráno. Ve městech se vzrušené davy tlačily na chodnících a prali se o každé nové zvláštní vydání. Lidé věděli jenom to, že loď narazila do ledovce, že byla poškozena, cestující vyburcováni ze spánku a že došlo k nějaké tahanici o záchranné čluny nebo tak něco. Hodně se o tom spekulovalo. Lidé si neuvědomovali, za jak dramatických okolností se loď potopila. První zprávy, podle nichž byli všichni cestující v bezpečí, přinesly úlevu, ale nálada se rychle změnila, když začaly přicházet údaje o děsivém počtu obětí. Protože do příjezdu Karpatie nemohli podat žádné zprávy očití svědkové, příležitosti se chopil bulvární tisk. Vzhledem k nedostatku informací se proto začaly šířit různé fámy a mnohé z nich se dostaly do novin. Najednou jste mohli slyšet historky o tom, jak byli lidé na palubě Titaniku stříleni jako psy. Pro tehdejší žurnalistiku to bylo svým způsobem typické. V mnoha případech šlo jenom o lacinou senzaci, která měla k pravdě velmi daleko. Ale pravda byla v tomto případě někdy mnohem horší než fámy. Na nejpoužívanější námořní trase na světě teď plavaly stovky mrtvých těl. Neradostný úkol vylovit je padl na Mackaye Bennetta, kterého si White Star najala. S nákladem ledu, spoustou rakví a posádkou složenou z pohřebních zřízenců a balzamovačů začala pohřební loď sbírat těla z moře. Jedním z prvních vytažených byl dvouletý chlapec, jehož mrtvolka vydala svědectví o tom, jak zahynula většina. Neutopili se. Buď zmrzli, nebo se udusili, protože nemohli dýchat. Je to jako když se sprchujete ledovou vodou. Nemůžete se pořádně nadechnout a proto se vám vzduch nedostane do plic. Jenom do krku a pak ho zase vydechnete. Našlo se víc než 300 těl, některá už v tak pokročilém rozkladu, že byla narychlo pohřbena zpět do moře. Zbytek byl rychle nabalzamován a uložen k ledu. Kromě lidských ostatků posádka nakládala i kusy trosek. Hrozivé upomínky na potopený Titanic. Z vody nevytahovali jenom mrtvoly, ale také třeba kusy dřevěného obložení nebo židle z paluby. Prostě cokoliv, co z vraku vyplavalo na hladinu. Lov na suvenýry z Titaniku začal dokonce už na záchranné lodi. Na palubě Karpatie lidé hned očroubovávali cedule se jménem Titanic ze všech záchranných člunů. Zatímco Mackaye Bennett hledal na moři oběti, ti, kdo přežili, připluli do New Yorku. Karpatii tam čekal emocemi nabitý dav, který se dělil na ty, kteří se radovali ze šťastného setkání a na ty, kteří truchlili. Teprve teď vyšel osud všech lidí na palubě najevo. 19letá nevěsta Johna Jacoba Astora sice přežila, ale on sám zahynul. Stejně jako Benjamin Guggenheim, který opustil svět se vší noblesou. Zahynul také Isador Strauss, zakladatel obchodního řetězce Macy's, a jeho manželka Ida. Té bylo jako ženě nabídnuto místo v záchranném člunu, ale ona odmítla. Prohlásila: celý život jsem stála při svém manželovi a nehodlám na tom nic měnit. Byla to velmi odvážná žena. Rozhodla se, že raději bude následovat svého manžela na onen svět, než aby se od něj odloučila. Zahynul kapitán Smith, kterého naposledy viděli stát na můstku potápějící se lodi. Nesnažil se z ní uniknout. To ostře kontrastovalo se způsobem, jakým přežil Bruce Ismay.
Zatímco zachránění členové posádky, jako pozorovatel Frederick Fleet a telegrafista Harold Bright, se vrátili domů jako hrdinové, Ismaye čekalo pochopitelné opovržení. S tím, že přežil právě on ve člunu na místě někoho jiného, se veřejnost nemohla smířit. Tisk ho pronásledoval. Po zbytek života z něj byl zlomený člověk, kterému se všichni vyhýbali. A zvlášť Američané v něm spatřovali symbol lhostejnosti společnosti White Star k celé tragédii. Prostě kvůli němu zahynulo tolik lidí. Rozběhla se 2 oficiální vyšetřování. Jedno ve Spojených státech, druhé v Anglii. Šířily se zvěsti o utajování důkazů. Obrovská ztráta životů byla ihned přičítána nedostatku záchranných člunů. Avšak White Star toto obvinění vyvracela. Prokázala, že množství záchranných člunů na Titaniku převyšovalo počet vyžadovaný předpisy. Neexistoval však žádný evakuační plán a poté, co jeden svědek popsal způsob spouštění záchranných člunů za zmatečný, zjistilo se, že kapitán Smith podcenil i ty nejzákladnější zásady mimořádných opatření. Na Titaniku neproběhl nácvik nástupu do záchranných člunů a proto lidé nevěděli, co dělat a kam jít. Nastala tudíž velká panika. Když byla nakonec v závěrečných zprávách společnost White Star zbavena odpovědnosti, obě vyšetřování byla napadena jako zmanipulovaná. Zvlášť sporné bylo britské šetření. Ministerstvo obchodu označilo Titanic za plavbyschopný a stejné ministerstvo obchodu vedlo vyšetřování, takže nebyla šance na závažnější obvinění. Vždyť víte, co se stane, když uděláte kozla zahradníkem. To prostě nesmíte dopustit. Kdyby byla White Star shledána odpovědnou, přivedlo by jí to k bankrotu, což by znamenalo katastrofu pro britskou námořní dopravu. Existují zprávy o tom, že někteří svědci byli podplaceni a některá svědectví nebyla brána na vědomí. Jako třeba skutečnost, že se loď během potápění rozlomila. Vyšetřování ministerstva obchodu odmítalo připustit, že k tomu vůbec došlo, než loď klesla ke dnu. Takže poté, co všichni svědci tuto skutečnost potvrzovali, ve zprávě se neobjevila. Kapitán Smith byl navzdory tomu, že ignoroval varování před ledovci a nechal loď plout vysokou rychlostí v nebezpečných vodách, považován za hrdinu, který šel ke dnu se svým parníkem. Za obětního beránka posloužil kapitán lodi Californian Stanley Lord. Byl ostře odsuzován za to, že nevěnoval pozornost světlicím nad Titanikem. Ačkoliv byl během vyšetřování povolán jako svědek, neměl možnost se bránit. Celé to bylo velmi politováníhodné. Chudák Lord s tím musel žít po zbytek svého života. White Star sice byla zbavena obvinění z nedbalosti a společnost tudíž ochráněna před přívalem žádostí o odškodnění, ale to, že britské vyšetřování bylo zmanipulované, začalo být patrné už záhy. Okamžitě byly totiž doporučeny rozsáhlé bezpečnostní změny, které vyplynuly z nedostatků, kvůli nimž se Titanic potopil. Šlo například o počet záchranných člunů, který musel odpovídat počtu pasažérů, nebo povinný nácvik nástupu do člunů a snížení rychlosti v ledovcových polích. Byla to malá útěcha pro rodiny obětí, ale tragédie měla alespoň nějaký pozitivní důsledek. Myslím, že díky tomu si majitelé lodí a zákonodárci uvědomili, že nic nelze brát za samozřejmost a že už vůbec žádné plavidlo nelze považovat za nepotopitelné. K truchlícím rodinám obětí se White Star otočila zády. Ve Spojených státech bylo podáno víc než 600 žádostí o odškodnění a stovky dalších v Británii. Ale jelikož se viník nenašel, nebylo se na koho obracet. Štěstí v uvozovkách měli například Ryanovi, kteří dostali za smrt svého syna 100 liber, protože byl členem posádky. Vydělával 2 libry týdně a podporoval svého otce. Tohle vyrovnání představovalo jeho roční příjem. Málo kdo tenkrát věděl, že Bruce Ismay, který se sám zachránil, vypomáhal rodině zesnulého Ernsta Freemana. V tichosti zaplatil jeho náhrobek a finančně vypomáhal Freemanově rodině řadu let. Naopak Molly Brownová, která se celý život snažila společensky vyniknout, proměnila své hrdinství na záchranném člunu v triumf. Když vystoupila z lodi a obklopili ji novináři, ptali se, jak se jí podařilo přežít. A ona řekla, že je zkrátka nepotopitelná. To se uchytilo a příběh nepotopitelné Molly Brownové se stal námětem pro úspěšný broadwayský muzikál a později film. Postupem času se příběh Titanicu vytratil z titulních stránek
ale nikdy ne z paměti lidí. Měsíce po tragédii procházely celé zástupy lovců suvenýrů atlantické pobřeží a hledali trosky Titaniku, které vyplavovalo moře. Některé z nich přetvořila lidová zručnost v umělecká díla. Nějaký tesař vyrobil překrásný šachový stolek z kusu dřeva pocházejícího z Titaniku. Ze stejného materiálu vznikl také nádherný rám na obraz. Podobné umělecké předměty vznikaly po celém pobřeží Kanady. Lidé byli tragickým průběhem fascinováni po celá desetiletí. Za celá ta léta nekonečných dohadů se vyrojila spousta mýtů, sporných otázek a konspiračních teorií. Většina z nich se ve své době zdála nerozluštitelná. Jednou z nejodvážnějších byla ta, která tvrdila, že loď, která se potopila, nebyl Titanic, ale její sesterská loď Olympic. Že šlo o úmysl, o obrovský pojišťovací podvod. Srážka Olympiku s křižníkem Hawke pár měsíců před spuštěním Titaniku způsobila totiž společnosti White Star vážné finanční problémy. Olympic byl vážně poškozen na pravoboku v místě, kde se s křižníkem srazil. Je docela možné, že jeho zadní část praskla. V tom případě by byl odepsán. Gardner tvrdil, že White Star obě lodi zaměnila ještě předtím, než byl Titanic dokončen. Olympic, předělaný na Titanic, byl pak záměrně poslán ke dnu a pojistka vyplacena. Olympic byl nakonec vyřazen v 30. letech a Titanic se zdál být navždy ztracen v hlubinách. Proto bylo těžké se dozvědět pravdu. Až doteď, v 80. letech 20. století, jsme konečně pokořili hlubiny. Ale najít ho nebylo snadné. Lidé nasazovali vlastní životy ve snaze objevit ztracený parník. Poslední hodiny Titaniku byly naplněny bezhlavým zmatkem ve stínu smrti. Přesné místo, kde se loď ztratila ve vlnách, těžko mohl někdo popsat. Nakonec se pátrání omezilo na 160 čtverečních kilometrů otevřeného moře. To je až příliš velká kupka sena, ve které byste měli hledat jehlu. A to ještě v takové hloubce. Ale mnozí se o to pokusili. Titanic dnes leží v hloubce 4 kilometrů a tak se kvůli obrovskému tlaku mělo dlouho za to, že je nedosažitelný. Navždy. Avšak v 60. letech 20. století doznal podmořský výzkum obrovského pokroku a během 2 desetiletí se člověk dostal do mnohem větších hloubek, než v jaké leží Titanic. Netrvalo dlouho a lidé vybavení novou technikou se pochopitelně začali zajímat o tuto slavnou loď. Největším tajemstvím však bylo místo jejího odpočinku. Najít ji byl obtížný a nebezpečný úkol. Ale naděje na odhalení tajemství, která skrývá, byly tak silné, že podnítili jeden z největších závodů na moři. Byl to Mount Everest podmořského výzkumu. Titanic mohl samozřejmě objevit jen ten s nejlepším vybavením. První se této výzvy chopil rozmarný texaský ropný milionář jménem Jack Grimm, který už utratil celé jmění při hledání Lochnesské příšery, Sněžného muže a Noémovy archy. V roce 1981 Cadillac Jack, jak se mu přezdívalo, znovu otevřel svoji peněženku a vydal se hledat podmořský svatý grál, vrak Titaniku. Ale ani po 2 expedicích, které stály miliony dolarů, nic nenašel. Teprve později se dozvěděl, jak byl blízko. V roce 1985 do tohoto soupeření vstoupil tým Roberta Ballarda. 50 dní za sebou táhli po mořském dně robota s videokamerou, ale nic neobjevili. Už to chtěli vzdát, ale najednou se na monitoru objevil nejasný obraz. Něco tam bylo. Když videokameru nasměroval výš, Ralph White byl jedním z prvních, kdo poznal, že jsou u cíle. První předmět, který jsme na dně viděli a podle kterého jsme poznali, že jde o Titanic, byl jeden z 27 typických parních kotlů. Za necelou hodinu jsme našli hlavní část vraku. Byli jsme nepopsatelně nadšení. Po všem tom pátrání jsme našli nejspíše nejslavnější vrak od Noémovy archy. Záběry, které získali, byly fascinující. Vrak lodi se majestátně vyjímal na pozadí nekonečných temných hlubin s elegancí, která stále bere dech. Loď byla nalezena v malém a přehlíženém místě úseku, v němž původně pátral Jack Grimm. Ležela v hloubce zhruba 560 kilometrů od pobřeží Newfoundlandu.
Zatímco členové expedice vše s úžasem sledovali, jejich robot brzy odhalil jedno z mnoha tajemství této lodi. Tu noc, co se potopila, neklesla do moře jen tak. Potvrdili se výpovědi svědků, že se rozlomila. Její dvě obrovské části od sebe ležely vzdáleny téměř 600 metrů. Tento nevyvratitelný nový důkaz byl jen dalším dokladem toho, že britská snaha dopátrat se pravdy byla jen předstíraná. Přestože záběry, které expedice pořídila, byly úchvatné, zachycovali vždy jen nějaký malý úsek lodi, něco jako střípek z mozaiky. Z Titaniku je tam dole vidět najednou na nejvýš 30 metrů, takže vždy máte na očích pouze fragmenty objektu, který měřil 240 metrů. Vytvořit z těchto záběrů celkový náhled na loď připadl kreslíři Kenu Marshallovi, jehož detailní ilustrace pospojovaly jednotlivé střípky v celek. Nikdo předtím celý vrak neviděl. Mým úkolem bylo prostudovat doslova tisíce záběrů, které jsme získali během expedic v roce 85 a 86 a pak z nich vytvořit celkový obraz apokalypsy na dně moře. Vznikly tak nezapomenutelné skici vraku na dně oceánu, které nám dali tušit, jak majestátně působila na hladině. 2 roky po expedici roku 1985 se francouzsko-americký tým chystal na novou smělou misi – prohlédnout si loď na vlastní oči. Doufali rovněž, že se jim podaří ze dna vyzvednout nějaké předměty a že provedou první nebezpečnou sondu do nitra vraku. Měsíce usilovného plánování vyústily v podmořskou misi, která byla technologicky tak náročná a životu tak nebezpečná, že snese srovnání s přistáním na Měsíci. Vyjet na moře a potápět se k Titaniku je velmi složitý úkol. Trvalo nám skoro rok, než jsme sehnali potřebné vybavení, které nám zaručilo úspěch. Celá mise závisela na Nautilovi, batyskafu v ceně $20 milionů, ve kterém se 3členná posádka měla potopit do temných vod v hloubce 4000 metrů. Ponor bude trvat 2,5 hodiny. Až Nautilus dosáhne dna, tlak vody nad ním bude tak velký, že i mikroskopická trhlina v jeho titanovém trupu by posádku doslova rozdrtila. Když se tam dole něco stane, nebude to trvat minuty, nebude to trvat sekundy, ale milisekundy. Řídící centrum na hladině je v neustálém kontaktu s Nautilem, sledují, jak batyskav klesá ke dnu. Posádka se dostala do potíží. V hloubce 135 metrů začala na kontrolním panelu svítit všechna výstražná světla. Nautilus ztratil většinu své energie a pomoc byla příliš daleko. Byla to chvíle hrůzy, v níž si posádka kladla strašlivou otázku. Čeká je stejný osud jako pasažéry Titaniku? Nové pokusy jednou provždy dokázaly, co mohl kapitán Smith udělat, aby zabránil zkáze lodi. Jako kdyby už Titanic nestál dost lidských životů, pořád hrozí, že si vezme další. Posádka ponorky Nautilus při cestě za vrakem nyní v hloubce 135 metrů čelí smrtelnému nebezpečí, daleko od pomoci ze zhora. Varianty plánu pro případy, jako je tenhle, nacvičovala posádka už nespočetněkrát, ale teď už nešlo o cvičení. Baterie ponorky selhaly a ta velmi rychle ztrácela energii. Jejich jedinou možností bylo přerušit misi a nouzově se vynořit na hladinu. Pomalu začali stoupat a nakonec bezpečně dosáhli mateřské lodi. Ten den o život nikdo nepřišel. Najít a opravit závadu trvalo 3 dny. Po mnoha zkouškách byl Nautilus opět spuštěn.
hloubce 3800 metrů dosáhl mořského dna. Posádka spustila motory a poprvé zapnula světla. Jak se opatrně blížili k místu, kde by měl ležet vrak, všichni dychtivě hleděli do temnot před sebou. Pamatuju se, jak jsem se okénkem díval do naprosté temnoty. Najednou z ničeho nic začaly mít stíny nějaký tvar a my jsme se ocitli přímo u přídě Titaniku. Byl to výjimečný okamžik. Byli to první lidé, kteří po 75 letech viděli Titanic na vlastní oči. Ale jak světla přejížděla vrak lodi, učinili úžasný objev, takový, který řady záhad ještě rozšířil. Když jsme objevili ten vrak, všimli jsme si díry na pravoboku. Obrovská trhlina dlouhá 9 metrů v místech, kam nemohl ledovec dosáhnout. Jestliže nevznikla při srážce s ledovcem, co jí způsobilo? Nedošlo po srážce k explozi, jak se někteří domnívali? Jedna z legend vypráví o tom, že v uhelném skladu došlo k požáru a že nárazem do ledovce se poškození lodi ještě umocnilo. To, že byl opravdový problém. Ale po zběžném ohledání byla tato teorie exploze stejně jako mnoho jiných brzy vyloučena. Při dalším zkoumání se zjistilo, že se trhlina vytvořila, až když příď dopadla na mořské dno a loď se svým způsobem ohnula. Tohle byla slabší část pláště trupu a při jeho ohnutí vznikl otvor. Přestože posádka chtěla proniknout hlouběji do nitra Titaniku, sami se tam pustit nemohli. Vstoupit dovnitř trupu Titaniku je pro ponorku s lidskou posádkou příliš nebezpečné. Znovu se tak jejich očima stal robot s videokamerou. Nautilus měl dálkově ovládaného robota k dispozici. Je malý a dobře ovladatelný. Může proniknout do úzkých prostorů, kam by se batiskat nikdy nedostal. Posádka ho ovládá pomocí spojovacího lana. Robot zpátky posílá záběry ze zvlášť pro tento účel upravené kamery. Jejich technicky dokonalý průzkumník je pomalu zavedl do nitra lodi, do ztraceného světa, který od chvíle, kdy Titanic zmizel ve vlnách, nikdo neviděl. Posádka byla fascinována, jak robot hladce klouzal dolů po obrovském schodišti, které bylo kdysi promenádou pro ty nejbohatší a nejmocnější lidi své doby. Vnitřek, přestože byl poškozen, nebyl zničen natolik, jak si každý myslel. Na dřevě byla stále barva. Mnoho věcí uvnitř bylo ve velice zachovalém stavu v porovnání s podobnými věcmi, které byly roztroušené kolem lodi. Jak postupovali hlouběji do rozlehlého nitra vraku, každý nový záběr podmořské kamery přinášel nové informace o tom, jak to s Titanicem skutečně bylo. Mnoho očitých svědků, kteří katastrofu přežili, tvrdilo, že pasažérům 3. třídy bylo bráněno v přístupu k záchranným člunům, když se Titanic potápěl, a že někteří byli zamčeni v podpalubí téměř jako vězni odsouzení k záhubě. Pasažéři 3. třídy byli drženi v podpalubí, o tom není pochyb. Víme o důstojníkovi, který měl hlídat chodbu. Měl rozkaz zabránit pasažérům 3. třídy v tom, aby se dostali na palubu. Přestože byla tato obvinění popřena, dálkově ovládané vozítko mělo co nevidět odhalit strašlivou pravdu. Našlo osudné železné mříže, které byly stále ještě zamčené. Pasažéři za těmito mřížemi byli odsouzeni k smrti. Tohle by byla nejkratší úniková trasa pro pasažéry z 3. třídy při cestě na palubu. Jediná další úniková cesta by vedla nedalekým nákladovým prostorem číslo 2. Avšak dálkově ovládaná kamera Nautilu přinesla další hrozné zjištění. Nákladový prostor číslo 2 byl rovněž uzavřen železnými mřížemi. Zatímco ostatní cestující z horních palub přicházeli k záchranným člunům, stovky cestujících ze 3. třídy už byli dávno po smrti, protože neměli možnost úniku.
Všechny 3 spodní paluby v přední části lodi byly zcela zaplavené vodou ještě dříve, než byl první záchranný člun spuštěn na hladinu. V průběhu výzkumu vnitřku vraku byl dálkově ovládaný robot naváděn rozbitým palubním světlíkem do místnosti, ve které byli telegrafisté. Jejich vybavení je už rozpadlé. Zde byla bez povšimnutí přijímána varování před ledovci a zcela ignorována první nabídka pomoci. Avšak zásadní tajemství tragédie Titaniku stále ještě čeká na rozluštění. Kvůli jakému poškození se potopila nepotopitelná loď? Vždy se předpokládalo, že rozsah škod, které jí poslali ke dnu, byl obrovský. Avšak když se posádka batyskafu snažila poškození prozkoumat, zjistila, že část trupu byla pohřbena pod 18-metrovou vrstvou bahna. K odhalení překvapivé pravdy bylo potřeba použít sonar. Rozsah poškození byl minimální, což vyvrací závěry vyšetřovatelů, že šlo o obrovské trhliny. Expedice nakonec zjistila, že se Titanic nepotopil následkem 90 metrů dlouhé trhliny v trupu, ale kvůli několika menším otvorům, které se vytvořily, jak loď narážela do ledovce bokem. Jak se Titanic setkal pravobokem s ledovcem, hodně ocelových plátů na lodním trupu se prohnulo, čímž se uvolnily nýty, které držely další pláty. Tím se vytvořily malé trhliny. Bylo jich však příliš mnoho a byly úplně všude, než aby se loď udržela na hladině. Pořád zbývalo zodpovědět jednu závěrečnou otázku. A tak se Nautilus přesunul o 800 metrů dál, aby prozkoumal záď lodi. Posádka se nyní chystala ověřit jeden z nejfantastičtějších mýtů. Že lodě Olympic a Titanic byly zaměněny v rámci obrovského pojišťovacího podvodu. Pravda mohla vyjít konečně najevo, když batyskav navedli k obrovskému lodnímu šroubu. Číslo 401 bylo oficiálním identifikačním číslem Titaniku. To je důkaz, že se v noci 12. dubna 1912 nepotopil Olympic. Avšak Nautilus nepřišel jen odhalovat tajemství. Přišel hledat potopené poklady, předměty neocenitelné hodnoty. Posádka ponorky se pokusila vyzvednout i ty nejkřehčí předměty. Některé z nich mohly pomoci při rekonstrukci životů a zmařených lásek pasažérů Titaniku. Kolem vraku jsou roztroušeny tisíce artefaktů. Jde o předměty osobní potřeby, nábytek, porcelán s jídelem. Výprava si je pokusí vyzvednout na povrch. V takovéto hloubce se ještě nikdo o nic podobného nepokusil. Bude to jedna z nejsložitějších a nejnebezpečnějších záchranných akcí v historii. Dno Atlantiku tvoří pomyslná pohoří a údolí, ale díky šťastné náhodě se Titanic potopil na neobvykle plochém místě. Když loď klesala do hlubin, vyvrhla množství trosek, které se potápěly spolu s ní a nyní leží roztroušeny okolo vraku na rozloze více než 3 čtverečních kilometrů. Bylo to, jako byste seděli na parkovišti před obchodním domem. Příď ční do výše a v troskách můžete vidět zavazadla, lůžkoviny, hrnce na vaření, láhve vína. To všechno, jako by ten obrovský vrak nějak zličťoval. K vytažení nadlouho nedostupných pokladů Titaniku použil Nautilus 2 důmyslná hydraulická ramena. Dobře se s nimi pracovalo. Šlo jimi uchopit téměř vše. Ovládání těchto obrovských hydraulických ramen bylo klíčovým momentem. Mohli jsme s nimi vyzvednout ze dna vejce stejně jako kus oceli. Natolik byla silná i citlivá. Posádka prostor posetý troskami nejdřív zmapovala, prohlédla
a rozstřídila i ty nejdrobnější předměty. Při vyzvedávání předmětů na povrch byl nejdůležitější jejich výběr. Museli jsme si být jisti, jestli dotyčný předmět můžeme bezpečně vyzvednout. Ke každému z nich se muselo přistupovat jiným způsobem. To nejdůležitější bylo, aby se při vyzvedávání nepoškodil. Byl to pomalý a náročný proces. Někdy trvalo vyzvednutí vzácného artefaktu několik hodin. Avšak podařilo se dostat nahoru i ty nejkřehčí věci, jako třeba tento křehký talíř, který byl naložen pomocí přísavky připevněné k jednomu z ramen. Když rameno talíř uchopilo, opatrně ho přeneslo do přepravky, která ho chránila před silnými proudy blízko hladiny, jež by ho mohli při cestě na loď rozbít. Ramena byla natolik silná, že si poradila i s robustnějšími předměty. Pro vyzvedávání těžkých kusů k nim byla připevněna ocelová lana. Tato lana pak byla připoutána k obrovským plovoucím vakům naplněným motorovou naftou. Když bylo všechno na místě, vaky byly uvolněny. Protože je motorová nafta lehčí než voda, vaky stoupaly na hladinu, kde je potápěči vyzvedli. Když byl tento přístroj vytažen na hladinu, oživil spekulace o tom, jaké rozkazy vydal kapitán Smith do strojovny. Při bližším prozkoumávání vraku a po vytažení několika lodních telegrafů jsme zjistili docela zajímavou věc. Telegrafy se používají ke komunikaci velitelského můstku se strojovnou. Z těch, které jsme vyzvedli, a z těch, které jsme viděli na dně, vyplynula jedna zajímavost. Ze svědectví důstojníků na můstku víme, že lodnímu telegrafu dali příkaz zastavit motory. Avšak zpátky ze strojovny přišlo pomalu vpřed. Došlo k této nesrovnalosti kvůli technické závadě? Nebyli muži ve strojovně už dávno mrtví, když rozkaz přišel? Nebo utekli, aby si zachránili život? Snažil se kapitán Smith z nebezpečí vymanévrovat? Odpovědi na tyto otázky zůstávají ještě nezodpovězené, ale až získáme více stop, odpověď snad vyjde najevo. Z moře bylo vytaženo téměř 5000 předmětů. Sami o sobě by nám neměli moc co říct, ale stejně jako slova ve větě, když je pospojujeme ve správném pořadí, dokáží vyprávět fascinující příběhy. Chceme teď nahlédnout do soukromí pasažérů Titaniku a také provedeme několik pokusů, abychom zjistili, co mohla posádka udělat, aby udržela loď na hladině. Do přediva temných záhad, které Titanic obklopují, jsou vetkány nitky životních příběhů těch, co zahynuli. Zatímco některé z obětí byli známí lidé, většina ne. Mnoho let se o nich vědělo jen velmi málo, avšak nyní, když byly na hladinu vytaženy tisíce osobních předmětů, můžeme se zapomenutými osudy některých obětí blíže seznámit. Z rozlehlého a mrtvého mořského dna vytáhlo jedno z ramen Nautilu drobný předmět velikosti hrací karty. Vypadalo to jako zázrak, že stejně jako mnoho jiných věcí odolala i tato ničivým silám času a živlů. Avšak největšímu nebezpečí čelil křehký nález až na hladině. Je to docela úžasné, že tahle věc vydržela pohromadě 75 let, 4000 metrů pod vodou. V mnoha případech může samotné vytažení předmětu na vzduch způsobit náhlý, neodvratný rozklad. A neocenitelný kus historie může být navždy ztracen. Byla by to velká ztráta. Tento malý předmět je sice jen obyčejná kožená peněženka, avšak zároveň součást příběhu o odvážném činu jednoho muže, jehož identitu peněženka stále uchovává. Když se lano jednoho člunu při spouštění zamotalo, kapitán Smith se zoufale zeptal, jestli je přítomen někdo, kdo se vyzná v lodích. Major Pušán zvedl ruku a řekl, já jsem jachtař, mohl bych vám pomoct.
V ten okamžik se zrodil hrdina. Major, pasažér středního věku, dobrovolně riskoval svůj život, aby zachránil jiné. Kapitán řekl, chci, abyste po tomhle laně slezl dolů, protože je zamotané. Jestli to nezvládneme, ten člun s ženami a dětmi se co nevidět převrhne. Major zachoval chladnou hlavu a člun v pořádku dosedl na hladinu. Díky jeho obětavé statečnosti byla lana rozmotána a všichni v tomto člunu onu noc přežili. Včetně majora, kterému, když padal do člunu, vypadla do moře peněženka. Kdo by si byl pomyslel, že bude jednoho dne nalezena? Ale nejen peněženka přečkala téměř 80 let v drsném podmořském světě. Jakoby zázrakem se zachoval i její obsah. Vizitky, které tady vidíte, zůstaly po celé té dlouhé době na dně zcela neporušené. Jak je možné, že se kůže, papír a další křehké předměty roztroušené okolo lodi zachovaly v tak dobrém stavu? Odpověď překvapuje. V této hloubce se nevyskytují dva ničivé elementy. Světlo a kyslík. V tomto strašidelném světě jakoby se zastavil čas. Některé vylovené osobní předměty upomínají na příběhy lásky a zmaru. Viděl jsem lidi nad nimi stát a plakat. Příkladem je náramek, na kterém je z diamantů napsáno jméno Amy. Byla Amy něčí vnučka, jejíž prarodiče jí vezli tento dárek? Byla něčí láskou a měla ho v New Yorku dostat? Nebo byla Amy jednou z cestujících a měla ten náramek na ruce, když kráčela po velkém schodišti nahoru na večeři? Seznam pasažérů odhalil, že na palubě lodi jedna Amy byla. Slečna Amy Alice Stanleyová, které bylo 24 let, ale více o ní nevíme. Osud slečny Amy se nepodařilo dohledat. Ale když tušíme, že pro někoho tenhle náramek mohl hodně znamenat, tak to v nás vzbuzuje velké pochutí. Ať už byla Amy kdokoliv, byla někomu drahá. Každý z těch tisíců předmětů, které vrak Titaniku obklopují, by mohl vyprávět. Některé se podařilo trochu zrekonstruovat. Pozornost badatelů muselo zaujmout nalezené zrcadlo. Když posádka vyzvedávala nálezy ze dna severního Atlantiku, narazila i na kufřík. Majitelem tohoto zavazadla by měl být rodák z Buffalo ve státě New York jménem Howard Irwin. Avšak žádný Howard Irwin se na Titaniku neplavil, aspoň ne pod svým jménem. Howard Irwin na palubě Titaniku nebyl. Jeho jméno není ani v jednom seznamu pasažérů. Avšak badatelé zjistili, že v době, kdy Titanic vyplul, Howard Irwin z Buffala zmizel a rodina ani přátelé ho už nikdy neviděli. Byl to černý pasažér, nebo svou identitu z nějakých důvodů skrýval. Byl snad hazardním hráčem, který cestoval pod jiným jménem, aby si mohl jako prohnaný karbaník zahrát s bohatými a slavnými z první třídy, nebo se ztratil kdesi ve světě a někdo poslal domů do Ameriky jeho kufr. Ačkoliv skutečná identita Howarda Irwina a jeho osud zůstává tajemstvím, jeho milostný život je pro všechny otevřenou knihou. Je to velmi zajímavé, protože na dně tohoto kufru byl klarinet a pikola. A také balíček milostných dopisů. V jednom z těch nádherných psaní se můžete dočíst. Drahý Howard, nemusíš se učit hrát na klarinet, i tak tě budu milovat. Shledali se tito milenci ještě někdy? Nebo představují tyto listy jejich poslední výměnu krásných slov? Odpověď na tuto otázku si sebou vzala ona tragická noc před mnoha lety. Ptáte-li se, jak vzdát úctu těm, kteří zahynuli, obvyklá odpověď zní, že máte ctít jejich památku a vyprávět příběh jejich života. Na Titaniku mohou jednoho dne opravdu zůstat jen vzpomínky. Po téměř 100 letech se i čas nalezeného vraku může naplnit.
Vznikla studie o mikrobech, které ničí pozůstatky. Trup Titaniku bez přestání doslova užírají. Někteří lidé předpokládají, že ještě během našeho života se loď zcela rozpadne, možná za 15-20 let. Takže nyní soupeříme s časem ve snaze vyzvednout na povrch co možná nejvíc historie. A objevy nás nikdy nepřestávají udivovat. Tyto porcelánové mísy ležely tak, jako kdyby je právě někdo schodil z police. To se také prokázalo. Za ta léta dřevěná konstrukce uhnila. Přesto ještě pořád nebyla odhalena všechna tajemství. Neustále kolují zvěsti o bohatství, které u sebe měli někteří cestující na palubě. Hotovost, diamanty, akcie a dluhopisy. Avšak nejhledanější poklad, který by poskytl odpovědi na mnoho dalších záhad kolem tragédie, je pohřben někde tady a čeká, až bude nalezen. Kdybych jednoho dne našel lodní deník, bylo by to pro mě něco jako svatý grál. Myslím, že to je skutečný poklad Titaniku. Stejně jako černá skřínka v letadle, obsahuje i kapitánův deník záznamy všech rozkazů a událostí, ke kterým během plavby došlo. Dozvěděli bychom se z něj spoustu informací o tom, o čem můžeme nyní jenom spekulovat. Kapitán Smith do deníku pravděpodobně zaznamenal všechny události až téměř do samého konce. Byl vydán rozkaz, že světla musí svítit? Bylo posádce přikázáno, aby se trvala na svých místech? To zkrátka nevíme. Nikdo neví, kde deník mohl skončit. Ale dokud nebude nalezen, pokud vůbec kdy bude, Titanic svá největší tajemství nikdy nevydá. Nyní se můžeme seznámit s výsledky jednoho experimentu. Hodně se spekulovalo o tom, že kapitán Smith měl nechat vodotěsné přepážky otevřené. Stále není jasné, o jaká bezpečnostní opatření se kapitán Smith pokusil poté, co byl trup Titaniku poškozen. Ze všech rozporuplných teorií, které kolem lodi vznikly, se největší převedou o manévr, který kapitán neprovedl. Už jsme si mohli všimnout toho, jak neochotně vydává Titanic svá tajemství. Snaha přijít jim na kloup už spolikala miliony dolarů a desetiletí času. Stovky potápěčů, badatelů a vědců kvůli ní riskovali život. A přesto je tu tolik nezodpovězených otázek. Jedna zásadní kontroverzní úvaha nás vedla k zajímavé rekonstrukci. Stále tu byla znepokojující otázka. Lidé si ji kladli ještě předtím, než byl vyloven poslední utonulý a než se rozběhlo první vyšetřování. Neopomněl snad kapitán Smith v posledních minutách svého života jedno radikální řešení, který by mohl udržet Titanic na hladině dost dlouho, aby mohly záchranné lodě včas připlout? Podle některých spekulací měl kapitán Smith nechat vodotěsné přepážky otevřené, aby se loď zaplavovala rovnoměrně a voda se nehromadila na přídi, což vedlo k jejímu potopení. Mohl by tento zdánlivě jednoduchý plán fungovat? Mohlo by to na poslední chvíli zachránit 1500 lidských životů? Zdálo se, že jedinou možností, jak tuto záhadu objasnit, je rekonstrukce parníku. S pomocí známého lodního konstruktéra Artura Sandyforda jsme postavili přesný model Titaniku v měřítku 1:100. Jeho velikost, váha i proporce byly úměrně zmenšeny. Model měl z průhledného materiálu vestavěné i osudné vodotěsné přepážky, kvůli nimž byla loď považována za nepotopitelnou. Obrovské množství mořské vody, které poslalo loď ke dnu, bylo také upraveno přesně podle měřítka. V naší nádrži můžeme Titanic potopit za nejrůznějších podmínek. Nejdříve zrekonstruujeme, jak se loď potopila roku 1912. Voda se začíná rozlévat v předním nákladovém prostoru a v kotelnách 5 a 6 přesně tak, jak se to událo oné noci. Brzy zaplaví domněle nepřekonatelný systém vodotěsných přepážek Titaniku. Příď se potopí a stáhne loď ke dnu za necelé 2 hodiny. Náš model Titaniku se potopí přesně tak, jako tenkrát. Teď se pokusíme zjistit, jak by to mohlo proběhnout za jiných okolností.
Někteří odborníci tvrdí, že kdyby kapitán Smith otevřel všechny přepážky, Titanic by mohl zůstat na hladině o 2 hodiny déle a Carpathia mohla zachránit o něch 1500 životů. Během tohoto pokusu budeme sledovat dráhu Carpathie, obsazování záchranných člunů a zaplavování Titaniku. Kdyby Smith otevřel přepážky, voda by se hrnula i do zadní části lodi. To znamená, že příď lodi by se tak brzy nepotopila. Nejdříve zaplavíme Titanic přesně tak, jak tomu bylo onoho osudného data. Jediný rozdíl je v tom, že jsme otevřeli všechny přepážky. Tentokrát uvidíme, že se voda rozlévá uvnitř Titaniku. Loď narazí do ledovce v 11:40 večer. V 11:50 se voda valí do 6 vodotěsných přepážek, které ledovec prorazil. Voda zaplavuje loď tak jako předtím, avšak při tomto pokusu má možnost rozlévat se po celé lodi. Teď je 12:20 ráno. První záchranný člun je připraven. Voda se valí do trupu Titaniku rychlostí 350 tun za minutu. Ale protože jsou přepážky otevřené, Titanic se potápí rovnoměrně. Udělala posádka Titaniku tragickou chybu tím, že přehlédla tuto možnost? Mnoho lidí si to myslelo. Domnívají se, že by tak stačila připlout Carpathia a všechny pasažéry by zachránila. 12:40 ráno. Carpathia zachytila volání o pomoc a vydává se na 92 kilometrů dlouhou cestu k Titaniku. Víc než 20 000 tun vody táhne Titanic dolů, ale stále je ještě na hladině. Za chvíli mořská voda zaplaví poslední kotelnu a loď se ponoří do tmy. V podpalubí se prchající pasažéři potácejí v naprosté tmě. Je 1:30. Carpathia je stále ještě vzdálena 64 kilometrů. Z Titaniku už bylo spuštěno 14 záchranných člunů, ale stovky lidí na palubě dychtivě hledí na 6 zbývajících a doufají, že přijde pomoc. Příď v naší nádrži zůstává nad hladinou a loď je mnohem vyváženější, než byla při skutečném potopení. Dorazí pomoc včas? Pokud ano, je to důkaz toho, že kapitán Smith je vinen nejzávažnějším opomenutím v historii mořeplavby. 1:40, model se najednou začíná převracet. Zbývající záchranné čluny nemohou být spuštěny. Když se do lodi nekontrolovaně valí další voda, těžiště se posune směrem vzhůru a plavidlo se začne naklánět na bok. Ve 3:45 je potemnělý Titanic nebezpečně vratký. Voda se nekontrolovatelně rozlévá uvnitř a loď se nebezpečně naklání na bok. Při velkém náklonu je obtížné spustit na vodu záchranné čluny, takže místo relativně klidného potápění bychom byli svědky temnoty trvající víc než hodinu před potopením, zoufalé paniky a možná i zběsilého útoku na záchranné čluny. Byla by to ještě větší katastrofa. V 1:47 se tak stane. Náš model se z ničeho nic převrací, naplněn 40 tunami vody od přídě k zádi. Model lodi se potopil o plných 33 minut dřív než skutečný Titanic. Zpoždění v nástupu do záchranných člunů za tmy by znamenalo ztrátu drahocenného času a stálo mnohem víc životů. Carpathia je stále vzdálena víc než 48 kilometrů, takže pomoc pro ty, kteří jsou ve vodě, by dorazila ještě později. Kdyby Smith nechal přepážky otevřené navzdory předpisům a navzdory výcviku, ztráty na životech by byly ještě vyšší. Na Titaniku by dosáhly titánštějších rozměrů. Historie navždy odsoudí kapitána Smithe za omyly a nezodpovědnost, které přinesly zkázu Titaniku. Ale částečné ospravedlnění jsme našli na dně naší pokusné nádrže. Konečně vyšlo najevo, že osud Titaniku byl nárazem do ledovce spečetěn a v kapitánově moci nebylo nic, čím by mohl loď a lidi na její palubě zachránit. Žádný jiný zaoceánský parník nemá takový osud jako Titanic. Slavný zaživa, legendární po smrti. Po téměř 100 let má Titanic po celém světě stovky tisíc příznivců, kteří si kupují upomínkové předměty, sdružují se v klubech a z filmu Jamese Camerona učinili největší kasovní trhák všech dob.
Titanic postupně vydává další tajemství. Abychom zjistili celou pravdu, budeme se muset ještě nesčetněkrát potopit do hlubin. Možná to bude trvat ještě celé další století. Ale už nyní můžete na výstavách po celém světě spatřit vzácné předměty z vraku díky lidem, kteří mají možnost se stoupit do místa jeho posledního odpočinku. O památky z Titaniku pečují se vší úctou a pietou. Loučí se s vámi Bernard Hill. České znění připravili Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Daniel Čáp, Jan Malý, Jiří Plachý, Nina Divíšková, Vladimír Kudla, Hana Milenová, Ladislav Krýsl, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Jitka Vacková. Česká televize 2004.